Nový rok a nový puzzle. Přesně tak lidi, mám tady kompletně novou hru, ve které máme úplně kompletně nový puzzle a já doufám, že tu bude něco originálního, protože jestli ne, tak už fakt nevím, protože občas ty puzzle jsou fakt jenom na jedno brdo. Tahle hra se jmenuje Brain Story Tricky Puzzle a jde v podstatě fakt o to, že to jsou zase samozřejmě klasický puzzle, až na to, že by to mohlo konečně trošku mi zavařit mozek. A jestli fakt ne, tak už fakt reálně nevím, jako uvidíme, jak se s tím vypořádám. A samozřejmě pokud se vám bude video líbit, hoďte samozřejmě like, jako vždycky, kámo. Takže ten like tam na 100% hoď a samozřejmě mi můžete hodit i follow na Instagram, budu se to strašně moc rád. No a jestli já už to nebudu zdržovat, jdem se to vrhnout. Hned v prvním levelu tady máme krásného andělíčka, kterýmu máme pomoct, aby jsme mu prostě dodělal jeho křídílko. A to udělám samozřejmě tak, že to prostě... Kámo, já jsem nic nenakreslil. Hey, fuck, jako, for real. Lidi, já jsem nakreslil malinkatou čárečku a ono mi to řeklo, že jo, udělal jsi to správně. No, jako uvidíme, jsem na to pak zvědavej, co tady bude dál, protože jestli to bude něco v takovémhle stylu, tak, no, nevím. Dobře, mám tady hned otázku ve druhý otázku. Já chcete graci? Že hned mi prostě to říkají, co je správně? Kámo, jaký logo je správně? No samozřejmě, že první, to je Audina, prostě jasný. Ale proč mi to hned říkají? Jako jsem tak dementní, že to nevím, nebo co, je jasný, že to je ono. Dobře, co tady máme? Find the truth, najdi pravdu, a je lidi, už je to tady zase. Máme najít pravdu, proč? Proč zas můžu jenom prohrávat prostě ženskou, proč nemůžu prohrávat chlapa, kámo? Já vím, že je tamhle týpek, to je na 100% jasný, že tam prostě je týpek, tady v té skříni, ale proč můžu prohrávat zase jenom ženskou? Proč? No dobrý, jak já to jako tady, jo, objevím a jo, prostě zase ho podvádí. Jako v jiných prostě klasických příběhách, to je šílený. Doufám, že už mi to teďko nebudou všechno spoilovat, já to vím všechno. What is he hiding? Takže co schovává? Samozřejmě květiny a ano, zástupní prsten, takže ano, jo, máme tady nějaký pořádný zástupy, takže parádička. A, find the fake one, máme najít tu nešpatnou, tu nepravou. A... OK. To nebylo moc hezký. Hit that monster, počkej, já ho mám jako nějak dostat? To bylo fakt jako jednoduchý, jako já jsem čekal, že to bude jako daleko větší souboj, no co si budem? Okej, no, takže co dělá tady tahle holka? Já bych řekl, že se točí kolem tyče, ale problém bude to, že ta tyč tam není. Takže uděláme komplikovanější, jo? Tohle to bude správná tyč, jo? tak ne, já jsem myslel, že to bude v pohodě, no, tak evidentně ne. Tak uděláme tyč prostě normál, no. Co se dá dělat, no, trošičku větší striptease, no, co si budem. Pozor, máme tady tu holku teda nějak schladit, jo, protože fakt je velký horko, tak musíme udělat to, že tady k tomu samozřejmě dáme elektřinu a jo, má krásný větrák. Zajímavost je ale ti to, že já ze zkušenosti vím, že větrák občas sám o sobě nestačí, protože my, když jsme bydleli s makinou ve starém bytě, tak tam jsme měli větráky, jak kámo, to vůbec, to se prostě nedalo, vůbec se to nedalo. Když bylo to největší vedro, tak to byl největší pruser, protože ani ten větrák to nestíhal. Takže spíš bych radši příště doporučoval klimatizaci, je to lepší. OK, co se teď dání chvíli teda děje? Co dělá Vy, to bude podle mě nějaká postava z LOLka, ne? Já LOLko nehraju, ale jestli znáte LOLko, jestli ho hrajete, tak mi to napište do komentářů, aspoň budu vědět. No ale nic, co tam teda děláš? OK. Jako myslel jsem si, že tam jako nejspíš asi bude, já nevím, nějaká jako tajná věc, nebo její zbraň třeba z toho LOLka a ne holka, se kterou se bude cucat. Make his sister happy, máme teda udělat jeho holku, nebo holku jeho sestru, pardon. Trošičku misklik, a co si budem, jeho sestru máme udělat šťastnou, jakože jim mám dokreslit ten dort, nebo jak to mám jako chápat, počkejte, jako mám jako domazat, ne, jo, kámo, já jsem se snažil udělat právě hezký dort předtím, to nefungovalo, pak jsem tam udělal čárku a to fungovalo, jo. Wow. Nevadí, jdeme dál. Find the truth. Počkej, tak to vypadá fakt velmi divně. Evidentně tam je jasně nějaká ženská s chlapem, ale pojďme mu rozbít okýnko. On tam posiluje. Máme pomoc 456, aby jsme zachránili tohle Game Mastera, jo. Jinak, proč je tady sakra Hugi Wugi? To je trošku divný, si myslím. Dobře, pojďme si dát teda kamenušky papír tady s tímhletím Hugi Wugim. A prohráli jsme. Ne. Ne. What? Já jsem viděl, že on prohrál, tak já teďko jsem fakt jako nechápal. Nicméně tím, že on teda prohrál, tak on jako to sundal a najednou je z toho ženská, jo. What? To jako jí bude postupně furt neustále slíkat, nebo jako co? No nevadí, pojďme zkusit znova, jo, dáme teda... Vyhrál jsem? Jo, nice. Takže on je spokojený a jo, dostali jsme ženskou.
Paráda. Kde je zajíček? Počkej, ale ten level si pamatuju, ty kráso, ten level si hodně dobře pamatuju. Ale ne, že kde je zajíček, nebo jo? Vážně? Dobře, tak to jsem nečekal, že bude zajíček tady takhle, ale jo, ten level si přesně pamatuju, že už jsme jednou měli, ale nevadí. Dokonce i tady toto, Wind Paper Flip, to si taky pamatuju, kámo, že jsme jednou už měli. Cože? Oni recyklujou levely, kámo, a dávají to do jiných nových her, si se uděláš legraci, ne? Ježišmane, a zase musím nějaký holce prostě doplňovat její sebevědomí tím, že udělám větší prsa. To si ze mě děláš legraci, ne? No, na 100% to vidím tak, že bude ta holka chtít, kdybych jí tam dal pomeranče, ne? A nebo, ne, nemá, chce rovnou melouny, kámo. Kámo, kdybych jí tam dal meloun, tak prostě to má, jak kdyby byla těhotná, ne? Těhotenský pupek, ne, že bude mít najednou prostě takovýhle, jako, no, to je, ne. Ne, lidi, to je fakt jako zbytečný dej jako rozebírat. Kdo je tohodle dítě otec? Předpokládám, že to bude asi on, protože to je Alan, jo. Wow. Vytetoval si jeho jméno na hruč. Velmi zajímavé. Zachráníme teď tu Tarzanku? Tak jo, zachráním. Úplně nejvíc easy, kámo, co můžeme jít. Kde je klíč? To jsem ještě neměl, to je velmi zajímavé. A, to byla vážně tak jednoduchý. Jsem jenom sil dolů, kámo, a byl tam ten klíč, to si ze mě dáš legraci, ne? Máme jí pomoc schodit váhu, to už jsme taky jednou měli. A to uděláme tím, že samozřejmě jí sundáme to v oblečení. Samozřejmě zase budeme mít jenom noční košilku a najednou, wow. Kámo, to jasně, to v oblečení váží tě 60 kg. Wow, vážně. Ale to je fakt, jak já nevím, trošičku fakt jako divná hra. Dneska musím říct, že tenhle ten puzzle game je fakt jako divný a fakt mě asi pokračuje nevodem, protože to je fakt jako zvláštní. No nevadí, hele, co tady máme teda? Máme... Co? Protože co schovává? Jak to, že tam máš takhle tyhle ty zbraně, kámo? Jak to, že to sakra ta policie najednou zničuje nic jako objevil, když to už tu dávno pod zemí. Find player among game master, jasně, máme tady evidentně no to už jsme vlastně taky hráli. To si taky pamatuju. Proč recyklujou kámo levely? Proč? Máme spravit tady tu trubku. To spravíme samozřejmě tím, že to tady jenom otočíme a jo, je to vyřešený. Kámo, to bylo fakt strašně těžký, jako já jsem se u toho fakt nadřel. Kde je princ? No, já si myslím, že na 100% to bude ta žába. Jak jinak? Wow, jak se to říká, že prostě když políbíš žabáka, tak z něho je princ, ne? Co se to tady děje? Co je v posteli, kámo? Dělej! Počkej, on jí podvádí s dalším klukem. Cože? Máme najít teďko fakevou tuhletu nějakou sochu, jo? Tak ale co to bude? Podle to bude ten týpek. Nevím proč, ale jsem to čekal, že to bude on. Jo, takže paráda, ale uhodnul se to hned na poprvé, tak dobrý. Máme najít nějaký dárek a já mám takový dojem, že i ten level jsem ty krásu hrál. A ne, že ne, jo, ten dárek jsou dvě holky. Jedna a druhá. Come on. To jsou fakt tak jednoduchý levely, co to sakra jako je. Ok, a na Tinderu musíme tady pro pana Santu najít paní Santovou, takže ne. To není ona, počkej, dáme, jo, takhle mám dát. Oho. OK, Santa je evidentně úplně totálně nadšenej, tak paráda. Máme zabít tyhle ty zlodě, takže pomalu a listě, draku, chrn oheň. Já se divím, že oni tam ještě neustále jsou, si říkám, že by dávno už tam nebyli. No a ještě tady máme samozřejmě level, kde musíme teda těm dvou udělat nějaký krásný mostík, takže pomalu a listě, jo, mostík, parádička. Dostanou se k sobě a může jejich láska pokračovat. Ne, že ne, já bych si spíš řekl, že ten most by pod nima teďko propadl se, protože nevypadal moc teda jako bezpečně. Ok, máme evidentně asi dodělat ten most, chápu to dobře, jo? Úplně totálně jednoduchá věcička, dobrý. Mám pomoc Jinx. A já jí pomůžu v tom, že jakože vyroste, jo? What? Já fakt tu hru nechápu. No dobrý, uděláme to ještě jednoduše, já tady umyju auta a jo lidi, prostě asi tu hru už skončíme, protože tohle je fakt jako weird, jak nejvíc se to může být. Dobře, to bude to červeněm to, jo, paráda, úžasný. A tady ještě najdeme nějakou samozřejmě holku mezi těma zombíkama, která je porazí, vážně neporazila už předtím sama. A vidím to na to, že tady to fakt lidi ukončíme, ta hra je taková, no, divná, recykluje levely, který jsme dávno hráli. No, myslím si, že asi už příště tady žádný moc puzzle hrát nebudem, pokud to samozřejmě nebude něco novýho originálního. Takže doufám, že se vám to líbilo, pokud jo, dejte like. A ty kráso, musím asi začít vybírat lepší jako puzzle hry, nebo já fakt nevím, no jak to dělat. Takže se mějte.
Čus.